jako běžně na báru, výročí kladiva se srpem a koukám televizi na báru. Praha je nečekaně kluská a čtvrtá sestra má cít pro drama, bohužel stále vede Ruska a bitva bude opět prohraná. Naštěstí však oště přijímá dáma, která šestým tahem dává mám. Dobrá forma vážně není fáma, 21. srpna já se mohu smát. Zlato má mimořádnou cenu a zápis do tabulky rekordů. Já přesto vidím zatím ženu, která má ráda pivo a pár ze sen akordů. Naštěstí však oště přijímá dáma, která šestým tahem dává mám. Dobrá forma vážně není fáma, 21. srpna já se mohu smát. Aleksandr sice výjimeneš, potakoval nejto ja se kvartá. Já se mohu smát.